Ahoj všichni, dobré ráno, vítám vás u nového videa a u našeho v podstatě prvního celého dne v Harachově na naší první dovolený. Teď je 6 hodin ráno, je 21. května a my jsme šli spát až v 10 a Hugo stejně vstával v 6, takže evidentně vůbec nezáleží na tom, v kolik si jdeme lehnout, prostě 6 je jeho budíček, ale vstával v noci asi dvakrát, tak to bylo docela fajn. Akorát vypadl proud, takže to bylo takový trošku obtížný, co jsme v noci zjistili. Co jsi tam udělal? Snídaní na pokoj nám přinesou až za 2 hodiny. Takže se jdeme do té doby nějak zabavit a možná si sníme ještě bábovku z domova, kterou jsme si brali na cestu. Asi o 2 hodinky později, něco kolem 8, ale tu snídaní nám ještě nedonesli, protože nejranější termín tam byl 8:30, takže my se jdeme teď ještě s Hugem projít, zkusím ho uspat a uvidíme teda, jestli se to podaří. Každopádně venku je úplně nádherně a i kdyby se to nepovedlo, tak myslím, že za procházku to tady stojí. Jsme dosnídali, pán nám přinesl 2 plné tácí jídla, takže ještě nám zbylo něco v ledničce, máme tam snad ještě palačinky. Ovoce jsem nakrájela Hugovi sebou a vyrážíme na takový typický výlet v Harachově, a to na Mumlavský vodopády. Tohleto nechápu a obdivuju do dneška, že jsou lidi schopní si vzít lyže a vlézt na ten gigantický skokanský můstek a ještě se spustit dolů, jenom prostě na těch kusech dřívek. Nemají kolem sebe žádnou ochranu, vůbec nic se prostě nechrání. Letějí, nevím, 300 km v hodině. Tak to bych radši byla ten paraglidista, který jsme viděli vlastně včera v minulém videu, než se takhle spustit jenom na těch lyžích. Já mám z toho strach a úzkost, jenom to vidím a to jsem tady dole. Tak realita je taková, že i když tady slibovali procházku nebo stezku, která je schůdná i s kočárkem, tak to tak není. Jsou tady všude kořeny od stromů, takže jsme zaparkovali podle mě tak v půlce cesty. Momentálně šel Míra nahoru sám to tam okouknout, jestli je to daleko nebo jestli se tam s tím kočárkem bude jít dát. A zatím tady s Hugem stojíme a čekáme. Tak jsme se nakonec rozdělili a jdeme k Mumlavským vodopádům, každej sám. Vždycky jsme počkali jeden s Hugem a já teď momentálně mířím až nahoru sama.
po tom našem výletu jsme si chtěli dát někde aspoň kafe nebo zmrzku. A nakonec jsme skončili ve stejné restauraci Terasa, jako jsme včera měli večeři. Pan si nás pamatoval, byl moc milej, stejně jako včera. A Míra si tam dal úplně skvělej, zajímavý desert. A to byly jahody s pepřem a s medem. Byly tam i vlašský ořechy. A říkali jsme, že vlastně takovouhle zajímavou kombinaci jsme měli naposledy v Antre v Olomouci u Přemka Forejta. Bylo to fakt výborný. Já jsem měla jablečný koláč s mandlema a dali jsme si kafe. Teď už konečně míříme zpátky na hotel. Tak jsme dorazili na pokoj, koukala jsem do aplikace a máme nachozených přes 10 kilometrů. A naštěstí máme i zasloužený odpočinek a to za hodinu a půl nás čeká wellness. Tak to bylo skvělý. Já jsem naposledy byla v sauně loni v únoru, když jsem byla ještě těhotná a chodila jsem tam opravdu jenom na pár minut se ohřát. Nepřeháněla jsem to, dávala jsem na sebe pozor, ale potom už jsem si to netroufla a vlastně ani nějak nebyla příležitost, aby jsme šli i později. Takže teďko vlastně v podstatě po roce a čtvrt jsem se zase vyzkoušela sauny. A byly tam různý tři typy. První byla parní, druhá bylinková, ta byla snad 40-stupňová a pak byla ještě jedna 80-stupňová, takže jsem to tam tak jako prostřídala mezi těma saunama. Odpočinkové místnosti jsem si četla po dlouhé době a teďko míříme na večeři. Akorát teda začalo trošku pršet, tak doufám, že dojdeme suchý a že i najdeme něco dobrýho k jídlu. Jsme zpátky doma, je něco kolem 7 hodiny a dali jsme si teda pěkný prasárny v restauraci. Já jsem měla smažák s bramborem a Míra měl bramboráčky s uzeným a se zelím. Ale fakt to bylo výborný. A obhájili jsme si to tím, že to bylo celkem daleko, takže jsme to prošli vlastně tam a zase zpátky. Takže jsme něco spálili, viď? A teď už jenom vykoupíme Huga. Už jsme vykoupaný, všichni jsme si dali horkou vanu. Zároveň je teda 7:30, takže si tady Hugo dohraje, dáme mu večeři a asi půjdeme všichni spát, protože jsme nakonec ušli i 13 kilometrů, tak nás to docela zmohlo. Já doufám, že se uvidíme i u příštího videa. Nezapomeňte dát like nebo napsat komentář a budu se těšit na příště. Ahoj.